Teda, mně je zle. Z čeho to může bejt? Že by to byla tréma? Taky by to mohlo bejt z těch včerejších kotletek na hrášku. Cože? Kotlety na hrášku? Kotlety na hrášku? Kotlety na hrášku? Já děkuji Čeňkovi, že mě namočil do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. Tady je. Ježibaba byla zavřena do pece, kde pomalu a bolestivě skonala. A děti? Děti druhý den vyrazili na policii, kde byl sepsán protokol. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? Slitujte se, mám ženu a kupu dětí. No kdo nasytí hladové krčky? Manželka mi urazí hlavu. To už vám rovnou můžu dát všecko, co mám. Přítulná piraňa to byla. A žena, jo? Ta jí měla tolik ráda. Ta z toho snad dostala infarkt. Díky, hochu. Dobrá práce. Teda, řeknu ti, ten váš policejní portrétista je pěkný prase. Tohle by klidně sedělo i na mýho psa. Omlouvám se, nechtěl jsem vás dezorientovat. Dnes skutečně kouzlí Krištof. Ale tohle je naše ulice a nechtí, aby jsme se naštvali. Není tu pro tebe dost místa, vole. Mohla bych tě obdarovat kouzelnou bylinou, která ti jistě pomůže. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Ash, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Já si vlastně ani nechtěl povídat, chtěl jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku a to už jsem zvládl. Takže naschle. No, je, a... No opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšimnul, to je zvláštní. Cože jste to chtěl? Žádný takový! Určitě vás posílají ty jeho parťáci, abyste ho zase vytáhl do hospody. To je jejich sací komando. Vyloučeno, dědek má zaracha. Nevím, nemoh, dejte mi pokoj. No vidíte, vy se zlobíte už teď. A co teprve, až vám řeknu, co si o vás myslím. Pane, nejdřív mi slibte, že se nebudete zlobit. Nepřibližujte se, prosím, ne. Nepřibližujte se, nebo fakt skočím. Bez legrace, já to fakt udělám. Nepokoušejte se mě zachránit, nebo doopravdy skočím. Je to zákeřná choroba, chlapče. Doktoři říkají, že způsobuje vypařování mozku. Už teď občas pociťuju, jako bych měl dutou hlavu. Na to byl moc jemná natura, stejně jako jeho sestra. Pamatuju, že jsem ještě jako malý zapomněl jednou v lese a dodneska z toho mají oba dva deprese. Tak koukej vypadnout dřív, než přiješ o ksicht. Ale moc si nevyskakuj. Řekl jsi o to. Dva malí usmolený parchanti strčili do pece a upekli jako králíka. Správně, Pankrácku. Tak ta kanibalka to byla teta Olga. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem dneska přespíš u mě. No to snad ne. To nemáte nic jiného na práci? Třeba chytat vrahy, dávat pokuty, přeparkovávat invalidní vozíky, nebo co to vlastně děláte? Když někdo začne utíkat, tak mám střílet. Nebo tak něco. Ale to už si pořádně nepamatuju. Vím, že tam bylo něco o střílení a oběhu. Tož... To by se mělo zapiť. Auto máš promazané? Auto je promazané a řidič ne? To je pěkná bělkovina. Jseš tady novej? Žuvi, a ty jseš dobrej. Zlom páteřochu. Pěkný růžový den. Co to bude? No, poslouchám.
Bude to těžké, ale pokusím se. Tak ten dárek. Jak pak se jmenuje náčelník? Cože? Vy to opravdu nevíte? Bratr šel na pekáč před 3 dny. Ta odporná čarodějnice z něj udělala kotletky na hrášku. Ale co jste se dovolal na špatnou linku, vy popleto? Moment, hned vás přepojím. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a Kolektiv je tu pro vás. Nemáme. Hádám, buď to máme, nebo nemáme. Je to 50-50, že uhodnu. Sestru sice mám, ale jestli je slavná, to nevím. Bohužel se mi Lara už dlouho neozvala. Volané číslo neexistuje. Ahoj ty můj chlípníčku, jmenuji se Čáslava a teď se tu před tebou udělám. Ach, ano, představuju si tě jako silnýho chlapa s ohromnýma ramenama a sílou jako bejk. Ale tohle je vzácný druh poštovního orla a navíc má prý tuhé maso. A navíc je to maso velmi, velmi hořké. A ta spousta peří, panečku, kam se hrabe polštář? Tak dobrá, stojí 12 000. To víte, daně.